Kdo bude novou hvězdou v Realu Madrid? V dnešním videu si ukážeme, kdo hostuje ze současného kádru Realu v menším týmu, jaká hostování byla v minulosti úspěšná, komu se letos na hostování daří, kdo má potenciál na základ v Realu Madrid a kdo na hostování naopak letos zklamal. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Jinak ještě update ke včerejšímu videu, ve kterém jsme spustili uzavřenou sekci. Tak pro nikoho z vás se nic nemění. Opakuju, nic nemění. Žádná videa neubydou, žádná série nezmizí a všechno zůstává stejný. To znamená, když neubudou žádná videa, tak to znamená, že tam budou všechny jako doteď. Když žádná série nezmizí, tak to znamená, že tam budou všechny série jako doteď. A když všechno zůstává stejný, tak to všechno zůstává stejný. Pouze pro ty, kteří nás chtějí podpořit, tak vymýšlíme něco navíc, aby dostali něco speciálního, něco extra. Stejně jako má uzavřenou sekci 99% youtuberů, u kterých to není problém, tak jsme si ji udělali i my. Nevidím na tom vůbec nic špatného, YouTube tuhle variantu nabízí, tak proč toho nevyužít? Každý logicky uvažující člověk tohle očekávám pochopí a pokud má někdo problém s tím, že se pro něj nic nezmění a všechno zůstává stejný, tak je to na uvážení. E, jenom pro některý zopakuju tu větu. Pozorně jenom poslouchejte. Pokud má někdo problém s tím, že se pro něj nic nemění a všechno zůstává stejný, tak je to na uvážení. Myslím si, že z tohohle si každý vemem, kolik chcem, každý inteligentní to pochopí a já doufám, že my máme dostatečně inteligentní fanoušky, kteří dokáží u toho i přemýšlet. Každopádně, budu rád, když nás podpoříte, protože co si budeme povídat, to, to, co my natáčíme, zkrátka není YouTube content. Můžeme si nalhávat, co chcem, ale zkrátka to není YouTube content, je to spíš televizní content a vzhledem k našim views to vydělá tak akorát na náklady plus minus něco, něco navíc, ale maximálně to můžeme tak zaplatit merč. Takže budeme určitě moc vděční za vaši podporu, já už teďka děkuji těm, kteří si to během včerejška koupili a připojili se do naší uzavření sekce, ceníme si toho a jsme za to určitě rádi a já doufám, že během dalších dní se připojí ty i další z vás, abychom mohli vymyslet něco zajímavějšího a měli zase ještě něco extra navíc, tak teďka už si ale pojďme užít dnešní video. Mimochodem stále je v prodeji náš fotbalový merch, takže v popisku máte odkaz a můžete mít stejně cool triko jako já. Real Madrid už delší dobu pracuje s hostováním svých fotbalistů. V mladém věku je pošle na hostování, aby se rozehráli a ukázali, zda mají na to naplnit svůj potenciál a hrát v Realu Madrid. Hráči často hostují po celém světě v různých světových ligách. My se na to dnes podíváme trochu detailněji a odhalíme si, jak s mladými hráči pracují v hlavním městě Španělska. Z minulosti můžeme uvést hned několik příkladů hráčů Realu, kteří si museli projít hostování předtím, než se dostali do prvního týmu, respektive než v něm začali pravidelně nastupovat a dostali do základní sestavy. Krásným příkladem je Casemiro, kterého dnes už všichni velice dobře známe, ale ani on neměl jednoduchou cestu do základní sestavy madridského velkoklubu. Nejdříve své schopnosti musel potvrdit v Portu, kde přesvědčil natolik, že ho v Portugalsku chtěli získat natrvalo, ale to Real odmítl a naopak dostal šanci ve Španělsku. V Realu se chytl v základní sestavě a dnes už patří k oporám klubu. Přestože jeho výkony v poslední době jsou diskutovány stále častěji, tak nikdo ze záložníků Realu Madrid nemá více odehrané minut, než právě Casemiro respektive ze středních záležníků vůbec nikdo. A zároveň nikdo mu neodpáře 217 soutěžních zápasů v dresu Real Madrid a to má stále pouhých 27 let, takže ho čeká stále ještě spoustu produktivních let. Podobným příkladem je Dani Carvajal, jeden z nejlepších pravých beků posledních let. V sezóně 2012-13 hostoval v Bayeru Leverkusen, Okamžitě se zařadil do základní sestavy a stal se jedním z nejlepších pravých beků celé Bundesligy. Zažil doslova luxusní sezónu, co se týče individuální výkonnosti. Každopádně u Karvachala byl případ trochu více specifický, protože do Liverkusenu nešel hostovat Nýbržná, přímý přestup za směšných 5 milionů euro, ale podstatné bylo, že Real do celého přestupu zakomponoval výkupní klauzuly ve výši 6,5 milionů euro, pokud ho odkoupí hned po první sezóně, takže přestože v oficiálních papírech se případ Karvachala uvádí jako přestup, tak z logického hlediska splňuje všechny aspekty hostování a po jednom roce v Mudeslize se vrátil zpátky do Španělska, kde ze základní sestavy vytlačil Arbeolu a stal se jedním z klíčových hráčů madridského celku. Podobně na tom v minulosti byla také dvojice Lucas Vázquez a Marco Asensio, kterého jsem mimochodem potkal v Miláně, když se procházel po náměstí, ale jak Lucas tak Asensia spojuje hostování v Espanělu Barcelona. U Luka se to podobně jako u Carvajala nebylo úplně čistý hostování, respektive rok v Espanolu opravdu hostoval, jenže ten ho poté odkoupil za 500 tisíc euro, aby ho ovšem další den podepsal Real zpátky a přestup psal 1 milion euro. Takže hodně kuriozní příběh, ale už se mi nepodařilo dohledat detaily, proč se to stalo takovýmhle způsobem, ale reálně jsem nikdy předtím nic podobného neviděl a je to hodně divný. Každopádně pro podstatu věci a tohle videa je důležitý, že předtím, než se v reálu prosadil, tak rok hostoval v Espanolu. U Asensia to bylo jednodušší a jednalo se o klasické roční hostování také v Espanolu. Jinak tomu nebylo ani v případě Federica Valverdeho, který rok hostoval v Deportivu La Coruña, než dostal šanci v prvním týmu Realu Madrid. Zatím tedy nepatří ke klíčovým hráčům, ale letos začíná dostávat více šancí a v 21 letech odehrál už 19 zápasů. Letos má dokonce více odehraných minut než Modrič nebo Isco A jediní dva hráči ze středu hřiště, kteří mají více, tak je Casemiro s Kroosem. Nikdo jiný více nemá, což dokazuje, že v týmu ani zdaleko není pouze do počtu, ale má Minimálně uprostřed hřiště v týmu Realu důležitou roli. Tímto jsme si ukázali příklady z minulosti, ve kterých hráči Realu Madrid nejdříve prokázali své schopnosti jinde a až poté dostali šanci v královském klubu. Teď se ale podíváme na hráče, kteří hostují už v letošní sezóně, ale mají velký potenciál se v budoucnu prosadit v prvním týmu Realu Madrid. Mimochodem, než se k tomu dostaneme, tak připomínáme, že jsme otevřeli uzavřenou sekci, díky které můžete podpořit naší tvorbu, aby, to, aby bylo více kvalitního obsahu a zároveň se dostat k extra neveřejným videím nebo mít možnost poslouchat rozkecáno živě. Zároveň tím podpoříte naši tvorbu, takže budeme určitě rádi za každého, kdo se připojí. Jedním z hráčů, kteří jsou momentálně na hostování je například krajní obránce Hakimi. U něj je to trochu jiný, protože v prvním týmu Realu už odehrál 17 zápasů v sezóně 2017-18, ale poté odešel na dvouleté hostování do Borusie Dortmund. Hned v první sezóně se probojoval do základní sestavy a letos už předvádí naprosto vynikající výkony, dost možná je to nejlepší bek letošní Bundesligy, podobně jako Carvajal v sezóně 2012-13. U Hakimiho je naprosto jistý, že se vrátí zpátky do Madridu a bude v základní sestavě konkurovat právě Karvachalovi, se kterým bude bojovat o post pravého beka. Plus má výhodu, že může zaskočit i na levé straně obrany. Letos je v Dortmundu taky extrémně produktivní, když na obránce střelil fantastických 6 gólů a na dalších 6 přihrál. S těmito čísly by byl v reálu druhý nejlepší střelec hned po Benzemovi. Rodrigo je také na šesti střelených brankách, ale všechny ostatní Ofenzivní hvězdy v čele s Hazardem, Bejlem, Iskem, Jovičem, Viniciusem, Chamesem střelili méně gólů než právě obránce Hakimi. Na jednu stranu skvělá vizitka Hakimiho, ale na druhou stranu ostuda ofenzivních hráčů Realu Madrid. Hakimi bude muset zapracovat na defenzivě, ale směrem dopředu je vynikající a v příští sezóně bude velkou posilou pro Zidana, zkrátka dokonale vydařený dvouletý hostování. Ve velice podobné situaci je také Regilon, který už v prvním týmu Realu odehrál 22 zápasů v sezóně 2018-19, ale letos odešel hostovat do Sevy, aby mohl pravidelně nastupovat. Sice není tak dominantní jako Hakimi, ale i Regilon předvádí velice slibné výkony a je zde šance, že se v příští sezóně vrátí do Realu Madrid a nahradí stárnoucího Marcela. Stále bude mít velkou konkurenci v podobě Mendyho a nesmíme zapomínat ani na Hakimiho, který dokáže zahrát na obou stranách obrany, ale šanci by Region asi dostat měl. Další velice povedené hostování a uvidíme, kam jeho kroky budou směřovat. I kdyby se v reálu neprosadil, tak si myslím, že ho dokážou velice hezky speněžit. Zapomínat nesmíme ani na Martina Oregarda, kterému se někteří fanoušci vysmívali, že dnes už měl být úplně jinde, je to zahozený talent, ale nesmíme zapomínat na to, že je mu stále pouze 21 let. Odegaard je oproti ostatním trochu specifičtější případ. Nejdříve hostoval dvě sezóny v Herenvenu, poté rok ve Vitesse a letos po třech letech v Nizozemsku tak se vrátil zpátky do Španělska, aby mu šanci dal Real Sociedad. Především hostování ve Vitesse a momentálně v Realu Sociedad je nadmíru pozitivní, Odegaard ukazuje kvalitu a potvrzuje, že může být rozdílovým hráčem. Po sezóně mu končí hostování v Sociedadu a pokud bude pokračovat stejným tempem i v druhé polovině letošní sezóny, tak se dá očekávat, že příští rok už dostane šanci přímo v hlavním týmu Realu Madrid. Zapomínat nesmíme ani na Sebojose, který hostuje v Arsenálu, ale přes fantastický úvod do angažma momentálně herně upadl a trochu se hledá. Naopak příští rok očekávám hostování pro Odriozolu, Brahima Diaze a možná i Marka Asencia, který je pod dlouhodobým zraněním, takže se možná bude potřebovat rozehrát a dost možná je doplní ještě nějaký další hráči. Nesmíme zapomínat, že minulý rok hostoval Kovačič v Čozí, který následně odešel za 50 milionů euro. Takže těch hostování je opravdu spoustu a kromě výše zmíněných hráčů, kteří mají v blízké době šanci na první tým, tak z kádru Realu Madrid letos hostuje ještě Fusa Kubo, teprve 18-letý japonský ofenzivní univerzál nebo křídelník, který nastupuje za Majorku a přes pomalý start se postupně začíná čím dál více ukazovat. A pokud se Majorka udrží v první lize, tak je velice pravděpodobné, že si hostování ještě o rok prodlouží. Naopak úplným propadákem bylo hostování Jesuse Valecha, který hostuje v anglickém Wolves, ale po několika šancích v úvodu sezóny byl z kádru prakticky vyřazený a momentálně nenastupuje. Já osobně očekávám, že se během ledna jeho hostování ukončí a Real ho obratem pošle zase na jiný hostování, aby zkrátka pravidelně hrál, získával zkušenosti a potenciálně se prosadil v Realu někdy v budoucnu. Celkově má Real na hostování 14 hráčů, ale z ostatních si myslím, že už nikdo nějak extra nestojí za zmínku, protože má minimální šanci se prosadit v prvním týmu. Jaký je váš názor na politiku hostování v Realu Madrid? Mně osobně se tenhle koncept relativně líbí, protože hráči musí svoji kvalitu nejdřív prokázat jinde a poté se už vrací jako zkušení fotbalisté, což mi přijde jako rozumný krok. A navíc klub velikosti Realu Madrid si může dovolit posílat svoje hráče na hostování i do velkých klubů VIS, Dortmund, Arsenal, Chelsea. Takže hráči na hostování projdou opravdu velkou zkouškou. Dejte mi do komentářů, co si o tom myslíte vy, jestli byste to třeba udělali jinak, nebo jestli se vám chování Real Madrid, co se týče hostování, líbí. Zároveň nezapomeňte, že si stále můžete koupit náš fotbalový merch, případně se připojit do naší uzavřené skupiny, čím stejně jako merchem podpoříte naší tvorbu. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.